Dobrý deň, vážení účastníci online seminára o benchmarkingu verejných knižníc. Dovolte, aby som vás dnes privítala na našom online seminári. Tešíme sa, že pretrváva záujem o tento projekt a máme pomerne dosť stabilných knižníc, ktoré tieto údaje aj využívajú. Na úvod bude prezentovať pán riaditeľ dr. Vít Richter, riaditeľ knihovnického institútu v Národní knihovne, ktorý je aj spoluautorom projektu a dlhoročným pracovníkom v tejto oblasti. Odovzdávam slovo, nech sa páči. Tak dobrý den, vážené kolegyně a kolegové. Jsem rád, že se zase tady po roce vidíme. Já si nasdílím svoji prezentaci. Tak myslím, že byste to teď měli už vidět. Já jsem celé to svoje povídání rozdělil na takové dvě části. V první fázi bychom opakovali přibližně to, o čem jsme mluvili před prázdninami, protože jsem si všiml, že mezi účastníky jsou někteří, kteří zatím v benchmarkingu nejsou, a ten systém, který v současné době provozujeme, je pořád relativně nový, neustále se snažíme některé ty věci vylepšit, tak aby jsme si udělali takové opakování. Pardon. A potom bych řekl o nějakých novinkách, které jsme připravili. To se týká benchmarkingu, který je přístupný veřejnosti. Máme nový nástroj pro vyhodnocování standardu veřejných knihoven a také připravujeme vlastně elektronizaci a automatizaci sběru statistických dat o knihovnách. Tak doufám, že vás tím neotrávím, že to nebude moc dlouhé, i když vím, že to dlouhé je. Tak na úvod zpátky něco k tomu projektu. Začali jsme v roce 2005, slovenské knihovny se připojily v roce 2012. Když se díváme pospátku, tak vlastně víme, že do toho projektu postupně bylo zapojeno asi 500 knihoven, krajské knihovny, obecní knihovny, knihovny ze Slovenské republiky. Ten počet každý rok není stabilní, je proměnlivý. My jsme v poslední době, když byl ten systém už takový jaksi zastaralý, tak nám někteří zájemci ubývali, ale chceme se tomu teď více věnovat a rádi bychom získali další a další účastníky. Podstatné je, že vlastně od minulého roku máme nový systém, který vytvořil MIPOS, to je příspěvková organizace Ministerstva kultury, která je pověřená sběrem statistických dat pro celý rezort kultury v České republice, takže sbírají data o muzeích, divadlech a samozřejmě také o knihovnách. Účastníci projektu mají k dispozici elektronickou konferenci, kde si můžeme sdílet společně některé zkušenosti. Těch diskuzí tam sice moc není, ale v každém případě prostřednictvím té elektronické konference komunikujeme s těmi účastníky. Tady na té první stránce také vidíte vstupní stránku toho projektu, kde vlastně se můžete registrovat. Co vlastně ta databáze umožňuje? Do té databáze se vkládají vlastně běžná statistická data, tak jak je znáte z toho kultu, a ta databáze přepočítává ty jednotlivá statistická data do výkonových indikátorů. Zpravidla to má vazbu na počet obyvatel, počet návštěvníků, na registrované uživatele a tak dále.
Vybírají se vždycky ke srovnání určité kategorie knihoven, protože předpokládáme, že knihovna, která působí v městě nebo obci určité velikosti, bude mít jako podobné, budou tam existovat podobné knihovny, kde je právě možné to vzájemné porovnávání. Při tom přepočtu se zjišťují vždycky minimální, průměrné a maximální hodnoty těch indikátorů a doplňujeme to také mediánem, což je vlastně středová hodnota, protože v některých případech ten průměr nefunguje tak úplně přesně, jak bychom si přáli, tak aby jsme měli takové porovnání mezi tím průměrem a mediánem. V současné době ten systém umožňuje porovnat vzájemně 8 vybraných knihoven, umožňuje sledování trendů, můžete si stáhnout ta data, když jste si nadefinovali některé parametry a podíváte se na ty výsledky, tak si je můžete stáhnout z Excelu a samozřejmě potom s nimi můžete dále pracovat. Podstatné také je, že tím, že jsou tam české a slovenské knihovny, tak pokud jde o ty ekonomické údaje, tak se na ně můžete dívat jak v korunách, tak v eurech. Komu je vlastně ten benchmarking určen? Je to vlastně nástroj pro porovnávání výkonů veřejných knihoven zřizovaných obcí, případně krajem. Není teda určen pro knihovny třeba vysokoškolské, muzejní a tak dále, a tak dále. To je úplně jiná kategorie a my se zabýváme pouze vlastně veřejnými knihovnami. Jen tak pro informaci, NIPOS, u kterého vlastně provozujeme tu databázi, v současné době má i benchmarking muzeí a začíná s benchmarkingem divadel, takže je to metoda, která se v České republice používá více. Víme o tom, že větší přínos toho benchmarkingu je pro větší knihovny a myslím si, že takovou základní podmínkou je, aby pokud knihovna chce vstoupit do benchmarkingu, aby byla schopna dát úplná kompletní data a především ta ekonomická. S tím právě i menší knihovny mají problém, protože jsou třeba organizační složkou obecního úřadu, nejsou schopni definovat, kolik vydávají na elektřinu, na vodu a takovéhle kategorie. V zásadě se pracuje s daty, které jsou v tom statistickém formuláři KULT. Navíc zjišťujeme počet dětí do 15 let ve městě, potom celkové výdaje obce a města, aby jsme mohli porovnat celkové výdaje na knihovnu a také určitým způsobem vypočítáváme roční provozní dobu, jaksi takovou orientační, aby to bylo vhodné ke srovnávání. A kromě těch statistických dat se vyplňují dva takové krátké dotazníky, potom si je ukážeme k elektronickým službám a doplňující služby. Knihovny máme rozděleny do několika kategorií, vidíte je na té pravé straně a myslím si, že pokud se pustíte do porovnávání svých knihoven nebo si vyberete některé knihovny, vždycky je rozumné porovnávat ty knihovny v té příslušné kategorii, protože tam vlastně to má tu největší vypovídací schopnost. Vy si samozřejmě můžete navolit to srovnání třeba knihovny v obci s 1000 obyvateli s krajskou knihovnou, ale tam by to asi nebylo to pravé. Vycházíme tedy z předpokladu, že vlastně knihovny, které působí v obci s určitým počtem obyvatel, mají nebo poskytují také podobné služby. V současné době vlastně porovnáváme celkem 45 indikátorů. Máme je tady rozdělené do takových tří skupin: podmínky pro činnost knihovny, potom uživatelé a služby nebo jejich využití, a potom financování, sledování nějaké efektivity. Nebudeme je podrobně probírat, jen si všimněte, že zpravidla je tedy nějakou tu statistickou hodnotu z toho kultu zpravidla přepočítáváme na třeba 1000 obyvatel, 1000 registrovaných čtenářů, 1000 návštěvníků a tak dále, aby právě bylo možné
to příslušné porovnání. Čemu ten benchmarking je vlastně užitečný, tak myslím si, že nikdo z nás nemá rád knihovnickou statistiku, zejména ve vyplňování toho hrozného formuláře, ale protože to musíme dělat a protože to je samozřejmě takový základní výkaz naší činnosti, tak když se na to podíváme, tak ten benchmarking nám umožňuje ta statistická data efektivněji využít, protože takhle v řadě případů se na to díváme jako na nějaká prázdná čísla, ale tady, když to dostáváme do kontextu třeba s výkony jiných knihoven, tak vidíme ty obrovské rozdíly. Je to velmi, myslím, snadná a pružná metoda pro porovnávání a umožňuje vlastně každé knihovně zjistit silné, případně slabší stránky. A samozřejmě si můžete vyhledávat ty knihovny s těmi nejlepšími výkony, takže můžete si srovnávat svoji činnost s těmi nejlepšími. A pokud zjistíte, že v některých oblastech ty výkony vaší knihovny jsou nižší, tak samozřejmě je to takové určité varování, abyste se zamysleli nad tím, jestli to děláte dobře. Předpokládáme, že to může jaksi inspirovat k takovému tvořivému uvažování o vnitřních procesech knihovny, taky navazování spolupráci. Já bych považoval za ideální, když si najdete podobné knihovny nebo ty lepší knihovny, že by bylo dobré se s vedením knihovny spojit, knihovnu navštívit a opravdu se fakticky zeptat, proč jsou třeba v něčem nejlepší a zjistit si, v čem vlastně zaostáváte. A protože všichni máme své zřizovatele, tak samozřejmě ta benchmarkingová data v řadě případů nám mohou posloužit pro určitou argumentaci při přípravě různých projektů a tak dále. A v České republice to hodnocení knihoven tohoto typu používáme při hodnocení v soutěži Městská knihovna roku. Ještě několik slov k těm limitům, to máte na té pravé stránce. Musíme si uvědomit, že vlastně porovnáváme nebo sledujeme statistická data, to znamená činnosti, která jsou nějakým způsobem kvantitativně vyjádřitelná. A samozřejmě víme, že v knihovně je spousta aktivit, která nelze měřit čísly, takže se díváme jenom na ta čísla a musíme to, je to takový, dalo by se říct, jaksi zjednodušený pohled na tu činnost. Tak to musíme vždycky brát v úvahu. A samozřejmě ta čísla nikdy ne vždy mohou vypovídat o kvalitě služeb. Říkáme, že porovnáváme knihovny, které jsou si nějakým způsobem podobné, protože působí třeba v té obci podobné velikosti, ale samozřejmě víme, že ta struktura těch služeb může být různá. Knihovna může být součástí nějakého většího celku, může třeba provozovat kino a tak dále, a tak dále. Takže ty rozdíly jsou různé, takže ty vždycky musíme brát v úvahu. A také víme, to jsme se mnohokrát přesvědčili, že velký vliv má samozřejmě třeba demografická struktura toho místa nebo kraje, kde ta knihovna působí, protože víme, že máme třeba v České republice takové, nechci to říct pejorativně, zaostalé kraje, jako je třeba Ostravsko, Ústecko a tak dále. A tam víme, že je málo třeba vysokoškoláků a zase z těch statistik víme, že tam, kde je málo vysokoškoláků, chodí mnohem méně lidí do knihovny a tak dále. Takže přesně v tomhletom kontextu se na to musíme dívat. Víme o tom, že některé knihovny mají pobočky, některé nemají a tak dále. Ještě vlastně na závěr k tomu obecnému povídání jsem chtěl upozornit na to, že samozřejmě pokud vstoupíte do toho projektu, můžete s těmi daty nakládat, především tedy pro svou vlastní potřebu, ale pokud je teda nutné, nebo byste chtěli ta data nějakým způsobem zveřejnit, teda myslím data těch ostatních účastníků, tak si to pamatujte, zapište si to do notýsku, vždycky byste měli mít s tím souhlas. To znamená, jestli chcete dělat třeba prezentaci uvnitř knihovny, tak tam asi nemusíte si získávat nějaké souhlasy, ale pokud byste třeba dělali nějakou analýzu, chtěli to zpřístupnit svému zřizovateli
a chtěli byste tam uvést data z jiných knihoven, tak vždycky mějte na paměti, musí k tomu být ten souhlas té knihovny, kterou budete ukazovat, aby jsme se nedostali do nějakých vážných konfliktů. Tak a teď rychle, jak vlastně do benchmarkingu vstoupit. Tak pokud jste knihovnou, která v benchmarkingu doposud není, tak je potřeba tady kliknout na tohleto tlačítko, vyplňte krátký formulář. Pokud jste knihovnou, která už v benchmarkingu je, vyplníte přihlašovací jméno a heslo. Pokud heslo zapomenete, tak stačí tady kliknout při ztrátě hesla zde a systém vám automaticky pošle heslo. V minulosti to bylo tak, že to heslo dával administrátor, takže teď on administrátor hesla nezná, nemůže se dostat do těch dat. To znamená, že pokud jste ztratil heslo, nechte si vygenerovat nové a můžete vstoupit. Jak už jsem řekl, teda pokud v benchmarkingu nejste, tak klikněte na ten vstupní formulář, dalo by se říci. Tady vyplníte základní data o knihovně, ty potom odešlete, objeví se vám hláška, registrace proběhla úspěšně, po schválení administrátorem obdržíte na zadaný mail přihlašovací údaje. Takže pokud paní doktorka Kilárová to schválí, tak vy potom dostanete ty přístupové údaje a jste v projektu Benchmarking. Teď se podíváme na to, když už teda jste přihlášeni a chcete vlastně vyplnit nová data, vyplníte teda ta svoje hesla, ty svoje přihlašovací údaje a dostanete se na první stránku. Na té horní liště máte zapojené knihovny. To je vlastně seznam knihoven, které jsou zapojeny v benchmarkingu a najdete je vlastně seřazené tady v té dolní části. Můžete si je řadit podle abecedy, podle města nebo podle názvu místa, podle kraje. Můžete si také je seřadit podle velikosti populace, tedy počtu obyvatel. Tenhle ten seznam je velmi důležitý právě třeba pro to vlastní srovnávání, abyste se podívali, chcete se porovnat s nějakou knihovnou, takže podle abecedy si zjistíte, jestli je v benchmarkingu, nebo si chcete vyhledat knihovny obdobné velikosti, tak si to seřadíte tady podle počtu obyvatel a vyberete si ty knihovny, které potřebujete. Dalším takovým tlačítkem je vstupní formulář, na ten se podíváme blíže. A potom jsou tlačítka srovnávání, to si také ukážeme, trendy, potom celkové trendy. A potom informace o projektu. Takže teď se podíváme na vstupní formulář. Poprvé jste vstoupili do benchmarkingu a potřebujete vložit data. Objeví se vám tato základní část, stránka. Můžete si přečíst ty informace, tam jsou takové obecné pokyny, jak ten formulář vyplnit. Důležité je, abyste tady měli vždycky slovenskou vlaječku, protože byste měli používat slovenský formulář. Myslím si, že to je nastaveno tak, že když v tom přihlašování označíte, že jste slovenskou knihovnou, tak se vám automaticky zobrazuje slovenský formulář. Bylo by chybou samozřejmě to vyplňovat do toho českého. Můžete si taky vybrat rok, protože zpravidla se teda vkládá ten nejnovější, ale kdybyste si chtěli. Kdyby nově vstupujete a chcete si tam uložit data z minulých let, tak samozřejmě je to možné. No a potom postupujete tím formulářem dále a vybíráte si vlastně, já jsem si tady vybral knihovnu v Bánovcích nad Bebravou, ta už má vyplněný formulář, ale jenom pro ilustraci. Postupně postupujete těmi daty a vyplňujete čísla z toho formuláře Kult. Slovenské knihovny to mají obtížné v tom,
že vlastně musí vyplnit všechna data, opravdu je z toho formuláře přepsat. Pokud jde o české knihovny, tak těm se automaticky z té celkové databáze, kterou zpracovává NIPOS, tam nalejou ty data z té jejich statistiky, takže oni je tam mají, můžou si je zkontrolovat, někdy přijdou na to, že tam udělali chyby, tak je opraví a postupně a ještě doplní ty tři údaje, o kterých jsem říkal, které nejsou součástí statistického výkazu. Jak už jsem řekl, kromě těch základních statistických dat se tam vyplňují ještě dva takové krátké a myslím velmi jednoduché dotazníky. Jeden se týká IT služeb, tak tady to vidíte. Je webová stránka přístupná pro zrakově postižené? Ano, ne. Máte na webové stránce přístup do vlastního online katalogu? Zase ano, ne. Kolik máte elektronických informačních zdrojů přístupných veřejnosti? Tady uvedete nějaké konkrétní číslo a pak jedete po těch otázkách a odpovídáte ano nebo ne. A potom je druhý formulář, tomu říkáme doplňující informace. My jsme samozřejmě zjistili, já už jsem o tom mluvil, že samozřejmě víme, že každá knihovna je přeci jen trošku jiná, pracuje v jiném kontextu, tak tady v tom doplňujícím formuláři se snažíme zjistit některé další údaje, které nám doplňují vlastně ten kontext, v kterém ta knihovna působí. Takže ptáme se, jestli je to knihovna, která je pověřená výkonem regionálních funkcí, to je ve vašem případě třeba okresní knihovna, která nějakým způsobem metodicky ovlivňuje ty menší. Důležité je samozřejmě, jestli knihovna má nebo nemá pobočky a kolik jich má, jaká je vlastně spádovost obce, protože v některých obcích je třeba více škol, takže se tam natahují studenti, žáci z okolí a tak dále. Zajímá nás počet vzdělávacích zařízení, protože to samozřejmě také nějakým způsobem určuje potenciální počet registrovaných čtenářů, jestli knihovna plní nějaké další funkce a některé další podrobnosti. Tyhle ty údaje z toho doplňujícího formuláře nejsou předmětem žádného srovnávání. Tam jde o to, že pokud si uděláte tu analýzu, pokud se srovnáte s některými knihovnami a chcete vlastně tu knihovnu poznat blíže, tak je potom dobré se podívat na ty doplňující informace a dát si to do určitého kontextu. No a nakonec ten formulář odešlete, jednak teda ho uložíte, odešlete, můžete si ho vytisknout, tady zmáčknete pravé tlačítko myši a dáte příkaz k tisku a máte ten formulář vytištěný. Takže to je asi k tomu vstupu dat. A teď se podíváme na příklad vlastně porovnávání osmi knihoven. Vybral jsem si knihovny z České republiky, už jsme to dělali před prázdninama, já jsem se s těmi knihovnami spojil, aby souhlasili s tím, že to bude zveřejněné, takže i ta původní prezentace, která je mnohem širší, je na webu benchmarkingu knihoven, můžete se na to podívat potom zpětně. Něco k tomu, jak vlastně si vybrat a porovnat ty knihovny. Kliknete si tady v tom záhlaví na to tlačítko srovnávání a otevře se vám tady taková tabulka, kde si můžete vlastně vybrat, navolit jednotlivé knihovny, které chcete srovnávat. Než se do toho pustíte, tak je dobré si vždycky vybrat rok, kterým chcete srovnávat ty data. Měli byste si vybrat kategorii, třeba městské a obecní knihovny nebo krajské knihovny. Měli byste si také vybrat počet obyvatel. Tak já jsem si tady vybral 20 až 40 tisíc obyvatel a můžete si třeba vybrat 10 až 20 nebo 5 až 10 a tak dále. Ty různé kategorie, tak jak to máte. Můžete si vybrat, jestli chcete porovnávat knihovny v České republice nebo ve Slovenské republice, anebo to můžete spojit, takže potom se vám vlastně slejí ty knihovny v České i Slovenské republice. A
Potom si teda vybíráte ty jednotlivé knihovny. Když tady vždycky na to kliknete, tak se vám objeví abecední seznam knihoven, který je v té příslušné kategorii, kterou jste si tady vybrali, a podle abecedy je to seřazeno, tak si kliknete na ty, které chcete vybrat. V okamžiku, když tady kliknete na tu konkrétní knihovnu, tak tady dole v té tabulce už se vám objeví vlastně ty její přepočítané údaje. Postupně, jak tam naklikáváte těch 2, 3, 4 až 8 knihoven, tak se vám takhle objeví celá ta tabulka. Takže máte tady u každé té knihovny ty jednotlivé údaje, těch 45 indikátorů a dolů. A kromě toho se dozvíte, jaký je údaj, nějaké to minimum, průměr, medián nebo maximální hodnota. Takže takovýmto způsobem se vybírají ty knihovny ke srovnávání. Tady také máte tu informaci, že pracujete ve skupině, která má 32 knihoven, a potom, když to máte navolené a nestačí vám tady ta tabulka, kterou si samozřejmě také můžete stáhnout, exportovat, pracovat s ní, je to tabulka v Excelu, můžete se podívat na ty výsledné grafy. Takže tady kliknete na zobrazení grafy a pokud to uděláte, tak se vám vlastně zobrazí u každého toho indikátoru jednak ta čísla, a vedle toho je vlastně srovnávací graf. Je to takové mírně posunuté, vidíte to, ty údaje, musíte si na to dávat trošku pozor. My jsme programátorovi říkali, aby ty sloupce v tom grafu byly stejně široké, jako jsou ty části té tabulky, ale zatím se to nepodařilo, takže to máme do budoucna nějaký požadavek na zlepšení. Takže vybrali jsme si celkem 8 knihoven, Český Těšín, Klatovy, Hodonín a tak dále, tak dále. Záměrně jsem vybral knihovny, jsou to teda knihovny v té kategorii 20 až 40 tisíc obyvatel, ale vybral jsem knihovny, které ten počet obyvatel mají od těch 20 do zhruba 26, je tady největší hodnota. A díval jsem se, jestli mají ty regionální funkce, kolik mají vlastně poboček, kolik je tam vzdělávacích zařízení, jaké mají třeba poplatky, protože ty poplatky mohou být také pro některé ty sociální skupiny ohrožené limitující, jestli mají nějaká zařízení, třeba čtenářský klub, jestli provozují kavárnu a tak dále, tak dále. To jsem si vybral vlastně z těch doplňujících údajů, takže nám to vytváří takový určitý kontext. A teď už se můžeme teda podívat na některé výsledky. Ještě tady k tomu rozdělení vybral jsem si vlastně 5 knihoven z Moravy a 3 z Česka. Vybral jsem si takové knihovny, které znám, o kterých třeba i můžu něco říci ve vztahu k těm číslům. Jenom pro zajímavost, my dneska z různých srovnávacích analýz nebo z takových těch soutěží, které děláme pro knihovny, víme, že vlastně na Moravě z neznámého důvodu ty knihovny jsou o něco lepší než v Čechách nebo v takovém tom obecném průměru. Takže vidíte tady, myslím, celkově vidíte dobré a zajímavé knihovny, ale je také zajímavé, že třeba jsem vybral ten Litvínov, který je v takové té oblasti toho Ústeckého nebo nevím, Karlovarského kraje, kde jsou problémy s nezaměstnaností, vůbec s tou ekonomickou situací. A to též třeba platí pro Karvinou, která má také velký počet nezaměstnaných, takže tam některý ten potenciál vztahu k knihovnám nemusí být jednoduchý. A tady už máme příklad toho srovnávání. Díváme se na plochu uživatele v metrech čtverečních na 1000 obyvatel. V našem standardu doporučujeme, že knihovna by ideálně měla mít 60 metrů čtverečních na 1000 obyvatel. A když se na to podíváte, tak tuto hodnotu vlastně splňují jenom ty Klatovy a Hodonín, mají o něco více. A všechny ty ostatní jsou pod
My víme, že většina českých knihoven a odhaduji i slovenských knihoven má problémy s prostory. Mají malé prostory na to, aby dělali takové ty kulturní, vzdělávací, komunitní aktivity, tak na to většinou mají malé prostory a tady se to samozřejmě potvrzuje. Můžeme se tady podívat na ten příklad internetových stanic. My tady pro tu kategorii doporučujeme ve standardu, že by ta knihovna měla mít 12 až 18 stanic. Vidíte, že některé knihovny, třeba ta Vsetínská, to masově překračuje, mají tam obrovské množství počítačů pro uživatele, překračuje to taky i třeba ten Litvínov nebo Hodonín, ale třeba v Kutné Hoře nebo v Šumperku těch počítačů na ten celkový potenciál, protože to je ve stovku obyvatelů, je poměrně málo. Objem knihovního fondu my doporučujeme ve standardu, aby knihovny měly zhruba 2 až 3 tisíce knihovních jednotek na 1 000 obyvatel. Nechceme, aby knihovny tohoto typu byly jaksi zapleveleny starými fondy, které tam jenom leží a nepotřebují, ale vidíte, že ty knihovny moc nedodržují v tomto případě, protože tady máme příklad Uherského Hradiště, kde mají dokonce 6 tisíc svazků na 1 000 obyvatel. Naopak nejmenší je Litvínov, to je menší knihovna, takže ta se pohybuje vlastně v těch kategoriích zhruba asi do těch 3 000 obyvatel, 3 000 knihovních jednotek na 1 000 obyvatel. Počet výpůjček na registrovaného čtenáře, vidíte, že se v tom knihovny příliš neodlišují, pohybuje se to v průměru kolem 24 výpůjček za rok na jednoho registrovaného čtenáře. Mírně tady vystupuje třeba knihovna v Šumperku. Počet hodin pro veřejnost, my také ve standardu doporučujeme, jak by ta knihovna měla být otevřený. Je to ta nejdéle otevřený provoz knihovny za týden, takže tady máme doporučeno 45 až 50 hodin. A vidíte, že naprostá většina knihoven se vlastně drží u té dolní hranice toho průměru a jen tady výjimečně Kutná Hora má něco. No, možná nemají těch 50 hodin. Myslím si, že čím jsou knihovny déle otevřeny, tím mají větší naději, šanci zasáhnout více svých uživatelů a samozřejmě víme, že tam je limit počtu pracovníků. Registrovaní čtenáři, vybral jsem si tady jednak celkovou populaci těch čtenářů a potom dětské čtenáře, tak můžeme se podívat. Pokud jde o ty dospělé čtenáře, tak absolutní hvězdou je tady Vsetínská knihovna, která má asi 26% uživatelů, to znamená čtvrtina obyvatel Vsetína je registrováno v knihovně, totéž Uherské Hradiště je velmi dobrý výkon, ale průměr té skupiny se pohybuje 14%. Nejhůře je vlastně na tom Litvínov, vidíte, že se to pohybuje kolem nějakých 8-9%, ale jak už jsem se zmínil, Litvínov sídlí v kraji, který je jaksi sociálně ekonomicky postižen, je tam málo vysokoškoláků, takže to, že tam nechodí mnoho lidí do knihovny, není tam registrováno, je prostě nějakým způsobem objektivně zdůvodnitelné. Jinak je to vynikající knihovna. Když byste se chtěli podívat do dobré knihovny, tak třeba jděte do Litvínova. A pokud jde o dětské čtenáře, tak zase absolutní hvězdou je Vsetínská knihovna. Vidíte, že 60% dětí do 15 let je registrováno v knihovně. Velmi dobrý výkon Hodonín nebo to Uherské Hradiště, ale zase vidíte ten Litvínov a případně i Klatovy, to je západ Čech, těch čtenářů mají méně. Kulturní a vzdělávací akce, zase se můžeme podívat, my ve standardu doporučujeme, že by ta knihovna měla dělat 300 až 600 akcí za rok. Tady jsem sám napsal ty konkrétní hodnoty, které ty knihovny dosahují a vidíte, že některé jsou výrazně pod tím standardem. Chtěl bych tady zvlášť upozornit na tu Kutnou Horu, tam to souvisí s tím, že ta
Knihovna v roce 23 otvírala vlastně novou rekonstruovanou budovu, takže nestihli udělat těch akcí, ale jinak je to zase vynikající knihovna s velkým počtem akcí, ale ten nárůst se objeví až v příštím roce. Takže zase je potřeba vždycky vnímat takový ten celkový kontext a nespokojit se s těmi pouhými čísly. Vidíte, že absolutní špičkou zase v kulturních vzdělávacích akcích je Vsetínská knihovna, Hodonín, vynikající a tak dále, a tak dále. A i ten Litvínov má vlastně velmi, velmi pěknou hodnotu. Potom jde o ty návštěvníky, tak vidíte, že nejvíc vlastně, a tam jde ale o ten podíl návštěvníků z celkových fyzických návštěv. Není to jako ten absolutní počet návštěvníků, ale jenom podíl. Tak vidíte, že z hlediska toho podílu těch návštěvníků jsou na tom nejlépe ty Klatovy, ačkoliv těch akcí nedělají příliš mnoho. Podíváme se teď na některé ekonomické údaje. Já jsem tady vytáhl takové ta obecná čísla, abychom si uvědomili, jak jsou knihovny vlastně financovány. Je to tak, že aspoň z té skupiny, o které teď mluvíme, 92% příjmů vlastně jsou příjmy, které ta knihovna dostává od svého zřizovatele. Je to ta základní dotace. Je schopna v průměru získat asi 5,3 nebo 5% vlastních příjmů. A sice mi to uteklo. A z grantů a dotací získává asi 3%. A tady se můžeme podívat, jaké jsou výdaje. Tak průměrná knihovna této kategorie dává 70% na mzdy, na své pracovníky, 20% nebo 21% tvoří ty běžné provozní výdaje, teplo, světlo, materiál a tak dále, a tak dále. A pouze 9% z toho celkového objemu je určen na nákup knihovního fondu. Je to takové trošku absurdní, že vlastně většinou vydáváme peníze na něco jiného, než na ty knížky, které vlastně tvoří smysl naší činnosti. Tady se můžeme třeba podívat na hodnotu procento výdajů na knihovnu z celkových výdajů zřizovatele. A my víme, nebo vy takhle, vy velmi často slyšíte třeba při určování rozpočtu, že ta knihovna je strašně drahá, že to stojí moc peněz, tak tady víme, když porovnáme těch 8 knihoven, že to město na tu knihovnu dává přibližně 1,4% svých celkových výdajů. Takže že by ty knihovny bouraly ty městské rozpočty, to ani náhodou. Většinou se to pohybuje kolem 1%, ale zase tady vidíte některé nadprůměrné hodnoty. Třeba Vsetínská knihovna dostává asi 2,7% z celkového rozpočtu města Vsetína, aby jsme si to uvědomili. Jo, takže je vlastně na ty poměry poměrně dost drahá. Kutná Hora asi 2,5%. Znám případ jedné malé knihovny z menšího města, která teda není jenom holou knihovnou, ale dělá vůbec takové veškeré ty kulturní aktivity pro to místo, kde působí, tak tam vydávají dokonce 8% celkových výdajů obce na knihovnu a takovou, dalo by se říct, kulturu. Nákup knihovního fondu a informační zdroje, náklady na pořízení těch tradičních dokumentů my doporučujeme ve standardu, aby to vycházelo tak, že na obyvatele bude 30 až 55 korun. Když se podíváme na ty porovnávané knihovny, tak všichni to vlastně drží, to minimum 30 korun, ale ono to zase moc není, za to si tak nic moc nekoupíte. Ale zase vidíte, že jsou některé knihovny, které na nákup knihovního fondu dávají výrazně více. Zase Vsetínská knihovna asi udaru kolem 50 korun na obyvatele, Uherské Hradiště, Klatovy jsou na tom z hlediska nákupu nebo peněz na nákup knihovního fondu výrazně více.
Kolik nás stojí výpůjčka, tedy pouze z hlediska toho, kolik vydáváme na nákup knihovního fondu, takže nejdražší jako výpůjčka je v Klatovech, je to něco kolem asi 10 korun a nejlacinější výpůjčka, ono to potom souvisí hodně s počtem celkových výpůjček a tak dále, je například ve Vsetíně, kde to vyjde na asi 4 koruny. Jdeme dále. Náklady na nákup knihovního fondu. Už jsme si řekli, že v průměru ty knihovny na nákup knihovního fondu dávají 9% ze svého celkového rozpočtu. Tady se můžeme podívat, jak to vypadá u těch srovnávacích knihoven. Takže vidíte, že v naprosté většině ty knihovny vydávají méně. Standard doporučuje, aby vydávali alespoň 10. Takže žádná z těch, nebo některá pravděpodobně ano, ale většina těch knihoven z té skupiny ten standard nedodržuje. Byť teda ty Klatovy už se blíží k těm 9 korunám, tak jim chybí ještě koruna. No a nejméně vlastně z tohohle hlediska na nákup knihovního fondu dává Kutná Hora. Počet zaměstnanců, myslím, že už je to takový poslední příklad, na 1000 registrovaných čtenářů, tak z tohohle hlediska, nejsou to teda absolutní čísla, je to ve vztahu k těm 1000 registrovaným čtenářům, kolik teda vlastně ta knihovna toho obsluhuje, tak nejvíc zaměstnanců má Kutná Hora a Litvínov a nejméně vlastně Hodonín. Tak a ještě myslím, tohle je asi už opravdu poslední vlastní příjmy, kolik vlastně ta knihovna vydělává, ať už třeba z různých registračních poplatků, z poplatků za kopírování a tak dále, a tak dále. Zase ten celkový průměr se pohybuje kolem 5% a vidíme, že ty knihovny v tomto ohledu jsou také velmi různé. Kutná Hora má něco přes 2%, ale nejvíce vlastně poplatků nebo ceny za služby vybírá Šumperk a Klatovy. Tak, to je to srovnávání těch 8 knihoven. Ještě můžete sledovat trendy, takže tady v té horní záložce si kliknete na trendy. Můžete si vybrat, že chcete sledovat nějakoukoliv knihovnu, takže tady máte abecední seznam všech knihoven, na kterou se chcete podívat. Důležité je, že si taky tady můžete vybrat tu měnu, protože když se potom díváte na ty ekonomické údaje, když si tam necháte korunu, tak vy asi tomu neporozumíte, co to přesně je. Můžete si vybrat samozřejmě eura. Takže vyberete si nějakou knihovnu, kliknete na to a tady dole se vám zobrazí vlastně ty výkony těch knihoven v letech 2012 až 2023. Tady máme takový příklad. Vybral jsem si Český Těšín. Mají tam data od roku 2012 až 2023. Díváme se na objem knihovního fondu. Vidíte, že za ta léta se to nějak výrazně neměnilo. Vybral jsem několik, zase to vám teda ten systém neukáže, ale já jsem si tady vybral několik knihoven, aby jsme si uvědomili některé ty rozdíly, které v těch trendech můžeme registrovat. Registrovaní čtenáři, procento z obsluhované populace. Tohle jsou celkové trendy, takže vidíme třeba v těch Klatovech, že to mělo nějaký setrvalý stav od roku 2012, pak to začalo mírně klesat k roku 2019, pak byla pandemie COVID, takže prudký pokles registrovaných čtenářů a teď nějaký návrat. Tenhle ten zub vlastně dá se vidět u Litvínova, Hodonína a tak dále, a tak dále. Ale ještě si všimněte, že vlastně to ukazuje rozdílné hodnoty. Říkali jsme si o tom, že třeba Vsetín je nejlepší v tom, kolik vlastně tam chodí registrovaných čtenářů. Takže tady vidíte, že až 24% dospělé populace je registrováno ve Vsetínské knihovně. A tady vidíte ty trendy, stoupalo to, teď to mírně pokleslo. Ale když se podíváme třeba na Litvínov, tak tady má největší hodnotu 12, jo? Takže jsou to úplně jiné hodnoty a musíme si... Jsou to ty trendy, ale tady ty hodnoty
jsou jiné. Tady se můžeme podívat na počet výpůjček. Zase tady vidíme ten typický zub v těch letech 2021 a návrat k nějaké jako lepší budoucnosti, byť v některých případech vidíte, že to je otázka, jestli vlastně to ještě bude stoupat. Třeba tady u toho Vsetína vidíme, že od roku 2012 vlastně ten počet výpůjček registrovaného čtenáře klesal. Teď se to vrátilo teda zhruba k tomu roku 2019, ale pravděpodobně z hlediska takové dlouhodobější budoucnosti asi nelze očekávat, že by i v tom Vsetíně, který je vynikající, dává velké peníze na nákup literatury, je tam hodně registrovaných scénářů, že by se ten objem těch výpůjček na jednoho čtenáře zvyšoval. Kulturní a vzdělávací akce, zase vidíte tady, typické je, právě z tohohle hlediska je to zajímavé, že se to okamžitě projeví v těch číslech ten rok 2021, ty pandemické roky. A zase tady také vidíme rozdílné počty akcí. Tady vidíte, u Vsetína je to 45 akcí, zatímco u toho třeba Klatov je ta nejvyšší hodnota 24. Tak, a teď se podíváme na některé nové věci. Teď jsme mluvili o benchmarkingu, který je určen výhradně pro knihovny, které v tom benchmarkingu jsou. To znamená, můžou se na to dívat, můžou si to porovnávat pouze ty knihovny, které v tom systému jsou zaregistrovány. My jsme ale bohužel platí to teda jenom pro slovenské knihovny, se dohodli s Niposem, že by mohl vlastně propočítat ty benchmarkingové indikátory pro celou tu statistickou databázi, kterou sbírá. Takže v současné době v České republice je asi 5 200 veřejných knihoven a jsou tam vložena data od roku 2012 až 2023, takže je to obrovské, obrovské množství dat. A je tam umožněn přepočet těch dat na ty benchmarkingové indikátory, tak jak to známe z toho benchmarkingu. Samozřejmě nejsou tam indikátory, které zjišťujeme zvlášť, jak jsem v některých případech říkal. A to samozřejmě umožňuje sledovat vývojové trendy veřejných knihoven a v žádném případě se teda nezveřejňují data jednotlivých knihoven, vždycky jsou to nějaká agregovaná data a je možné vlastně do této části databáze vstoupit, aniž byste se registrovali. Takže tady máme tu vstupní stránku benchmarkingu a když klikneme tady vstoupit anonymně, tak se hned dostaneme na tu, dalo by se říct, veřejnou databázi. A když se teda podíváme na tu záložku celkové trendy, to je vlastně ten přepočet těch celkových dat nebo těch statistických dat na benchmarkingové indikátory, tak si tady zase můžeme vybrat, co chceme vlastně porovnávat. Já jsem si tady vybral, že chci data všech knihoven bez územního členění, celá Česká republika a vybral jsem si knihovny z velikosti 10 až 20 tisíc obyvatel. No a tady se můžeme podívat, jak to vlastně v této kategorii, v této skupině knihoven vypadalo v těch letech 2012 až 2023. Máme tam vždycky dvě hodnoty, průměr a medián. Takže vidíte, třeba objem knihovního fondu se v roce 2012 v té skupině pohyboval kolem 5 000 a teď to kleslo, tak asi některé knihovny poslouchají a redukují trošku své knihovní fondy. Teď je průměrná hodnota 3 917 svazků na 1 000 obyvatel.
Procento obnovy knihovního fondu v roce 2012 bylo 3,48 a vidíte, že jsme trošku stoupli, takže v roce 2023 už to bylo 413. Naopak, když se třeba podíváme na plochu knihovny, tak v roce 2012 to bylo asi 28 metrů čtverečních na tisíc obyvatel a v tom roce 2023 je vidět, že jsme moc nepokročili. Knihovny se moc nezvětšily. Takže tady máme se možnost se podívat na knihovny jako celé. Byla tam, ještě se teda vrátím, máme tady tlačítko, že si to můžeme také zobrazit v grafu, takže máme buď tabulku, kterou si můžeme stáhnout jako Excelovskou tabulku, můžeme si grafy z toho udělat, ale nebo když zmáčkneme zobrazit grafy, tak se nám to objeví v grafech. Takže tady vidíte třeba počet zaměstnanců, to zelené je medián, modrý je průměr. Vidíte, jak se vyvíjel počet zaměstnanců v té skupině 10 až 20 tisíc obyvatel. V letech 2021 to stouplo. Jo, je to ve vztahu k návštěvníkům, takže musíme si uvědomit tu vazbu. V roce 2021 klesl počet návštěvníků, to znamená, že nám vzrostl jakoby počet zaměstnanců ve vztahu k tomu počtu návštěvníků. Tady vidíme procento obsluhované populace a vidíme ten jiný vliv té pandemie. Bylo to vlastně setrvalé, pohybovalo se to kolem nějakého průměru, pak to kleslo a teď se to zase vrací. Tak, ještě jsem si tady vybral absenční výpůjčky, počet návštěvníků na jednoho obyvatele. A zase mluvíme o té skupině českých knihoven z let 2012 až 2023, jak se to vlastně vyvíjelo. Bylo to celkem stabilní, prudký pokles v letech 2021 a potom postupný návrat k současnému stavu. Počet absenčních výpůjček a tuhle tu hodnotu. Tak to je vlastně ta možnost se dívat na celková data českých veřejných knihoven z hlediska těch benchmarkingových indikátorů. Je to vlastně nové, pořád je to v testování. Když budete pečliví a zkusíte, bude se ty zkoušet, tak tam ještě najdete nějaké chyby. Některá data se tam třeba nějak špatně zobrazují, takže na to musíme ještě pracovat. Jo, tady je poslední. Počet návštěvníků kulturních a vzdělávacích akcí, ten vývoj v těch letech 2000 až 2013. Tak už od toho odejdu. Nebo kam jsem se to dostal? Kde to jsem? Musím už skončit. Tak a teď nástroj pro vyhodnocování standardu veřejných knihoven. Víte o tom, že v České republice máme standard pro dobrou knihovnu, mu říkáme, nebo standard KIS. My jsme v roce 2023 udělali jeho aktualizaci a vlastně chceme využít tu celkovou databázi, která je v tom NIPOSu, ta celková statistická data, k tomu, aby jsme se podívali, jak ty knihovny plní některé ty údaje z toho standardu. Ne všechny ty údaje v tom standardu mají kvantitativní podobu. Není tam vždycky nějaká hodnota. Ale v současné době je to tak, že u 13 indikátorů toho standardu můžeme vlastně porovnat, jestli to ta knihovna dělá nebo nedělá, jestli má třeba připojení nebo nemá, anebo jak je procento obnovy knihovního fondu, počet veřejných přístupových stanic a tak dále, a tak dále. Takže těchto 13 indikátorů můžeme vlastně jakoby prosít, dalo by se říct, tu celkovou databázi a zjistit si, jak vlastně knihovny nebo třeba knihovny v některých krajích ty standardy plní. Zase platí to, že jsou to obecná data, nezveřejňují se data jednotlivých knihoven. Takže je tady ta vstupní stránka benchmarkingu, zase kliknete na to vstoupit anonymně a tentokrát se
nedíváte na celkové trendy, to byly ty benchmarking, to byl ten benchmarking celkový, ale zmáčknete si standardy a tady si vlastně můžete navolit, co chcete zjišťovat. Takže já jsem si vybral, že chci sledovat podle krajů, takže vidíte, že tady mám všech 14 krajů v České republice. Vybral jsem si základní knihovny s profesionálními pracovníky. Víme, že jich je asi kolem 800 v České republice. Nechci to odlišovat podle absolvované populace, takže všechny knihovny z té kategorie a data z roku 23. A tady vlastně vždycky se zobrazuje, tak máme bezbariérový přístup. A tady zjistíme počet, kolik knihoven má bezbariérový přístup, kolik knihoven bezbariérový přístup nemá a jaké je vlastně procento toho plnění. Takže vidíte, že třeba v Praze je většina knihoven bezbariérových, 90%, ale podíváme se třeba do Libereckého kraje, kde pouze 43% má bezbariérový vstup, nebo můžou tam vlastně vstoupit všichni. Vidíte, že v tom průměru se to pohybuje kolem 50-60% a ta Praha je v tomto ohledu výjimečná. Nebo je tam hledisko, jestli knihovna má nebo nemá veřejné Wi-Fi, takže tady zase vidíte počty knihoven, které mají Wi-Fi, počet knihoven, které je nemají a potom to procento, kolik jich je, vidíte, že v jednotlivých krajích se to také odlišuje. Nejlépe, jestli to dobře vidím, je na tom Olomoucký kraj. V Olomouckém kraji profesionálních knihoven 90% z nich, nebo tady jde dokonce Zlínský kraj. Všechny profesionální knihovny ve Zlínském kraji nabízí svým uživatelům Wi-Fi, ale máme takovou třeba v Jihočeský kraj, tam je jenom 74%. A takhle se vlastně můžeme podívat dalo by se říct, na ty krajové rozdíly. Který kraj je v kterém ten ukazatelu lepší nebo horší a jaké procento to vlastně knihoven plní. Můžeme se také podívat, jak se to vyvíjí v čase. Takže řekl jsem, že tam máme data od roku 2012 do roku 2023. Takže já jsem si tady vybral, že chci porovnávat to plnění toho standardu podle roku, takže zobrazily se mi tady ty roky. Dívám se na celou Českou republiku, nevybírám si jednotlivý kraj a dívám se zase na základní knihovny s profesionálními pracovníky a chci všechny počet obyvatel, nezávisle teda na počtu obyvatel. A tady vidíme bezbariérový přístup. V roce 2012 to bylo 268 knihoven, mělo bezbariérový přístup. V roce 2023 už 402. To plnění v roce 2012 pouze 38% mělo bezbariérový přístup, ale v roce 2023 už 57%. Vidíte, že tady je velmi zajímavý progres. Typicky je to u té Wi-Fi. Myslím si, že v roce 2012 jsme to nezjišťovali, ale v roce 2013, takže to bylo 40%, a dneska vlastně 81% těch profesionálních knihoven nabízí svým uživatelům Wi-Fi. A pokud jde o provozní dobu, tady v roce 2012 jako tu hodnotu té provozní doby splňovala, a to nevím, jestli není náhodou chyba, protože to je velmi nízká hodnota, 13%, ale potom v roce 2013 67% splňovalo tu hodnotu toho standardu. A vidíte, že v těch letech se ten objem té provozní doby zřejmě nijak nezvyšoval, protože se to pořád pohybuje, že tak asi těch 70% knihoven plní tu provozní dobu. Takže to máme ten pohled z hlediska jednotlivých let. A ještě se můžeme podívat na to, jak to vypadá
v konkrétním kraji, takže zase jsou to ty profesionální knihovny bez ohledu na počet obyvatel, ale vybral jsem si pouze Středočeský kraj. Takže zobrazují se tam jenom knihovny z Středočeského kraje a zase vidíme bezbariérový přístup. V roce 2012 44 knihoven ano, 64 ne a celkově 40% knihoven mělo bezbariérový přístup. A když se podíváme na rok 2023, tak už 55% knihoven mělo bezbariérový přístup. Takže je možné to specifikovat na všechny knihovny, na jednotlivé kategorie a nebo také na jednotlivé kraje. Je to nástroj vlastně nejen jakoby pro celkové hodnocení knihoven v České republice, ale je to také určeno pro krajské knihovny, aby si vlastně zjišťovali, v jakém stavu ty veřejné knihovny jsou a jak se vlastně vyvíjí. A teď poslední téma, pravděpodobně už pro vás hodně nezáživné, je elektronizace, automatizace sběru statistických dat o knihovnách. Chystáme s Niposem velkou změnu ve sběru statistických dat. Myslím si, že všichni to zažíváte, nebo aspoň v České republice, vy to možná jste na tom trošku lépe, nevím přesně, jak to na Slovensku funguje, ale u nás je to tak, že většina knihoven vyplňuje ten známý statistický formulář, vyplňuje to v papírové podobě, potom to přeťukává do nějaké excelovské tabulky. Typickým jevem u nás je, že ta statistická data se nezbírají, dalo by se říct, centrálně, ale sbírají se na úrovni jednotlivých regionů, na úrovni, dalo by se říct, těch okresních knihoven, takže napřed se bere ta data okresní knihovna a potom je přeleje do toho NIPOSu, do té celkové databáze. Je to velmi pracné, nikdo to nemá rád, je to také velmi nepřesné, protože se ta data přepisují všelijak a tak dále a tak dále. A zatěžuje to samozřejmě ty jednotlivé knihovny, které ty data sbírají. Co vlastně chceme, čeho chceme dosáhnout? Chceme, aby ta statistická data se sbírala a předávala vlastně elektronicky, automatizovaně. Je to takový obecný požadavek Českého statistického úřadu, aby se statistiky co nejvíce automatizovaly. Chceme decentralizovat ten sběr, chceme snížit zatížení těch okresních knihoven, aby se ta data ukládaly jenom na jedno místo, aby byla důsledně kontrolována a samozřejmě chceme snížit tu pracnost, časovou náročnost. Máme to rozdělené na tři etapy. V příštím roce předpokládáme, že všechny profesionální knihovny už by si svá data ukládaly přímo do té databáze NIPOSu, což je taková jako formální změna, není na tom nic dramatického, dostanou DSL a data tam uloží, ale podstatné je, že jsme se dohodli se všemi dodavateli knihovních systémů, že ve všech knihovních systémech bude modul pro statistiku, který umožní vlastně export těch statistických dat přímo do NIPOSu. V druhé etapě v roce 26, a vlastně se to bude týkat sběru data za rok 25, to znamená až na přes rok, už chceme, aby z těch knihovních systémů ta data mířila přímo do NIPOSu. Pravděpodobně ne všechny systémy tam budou mít k dispozici, dalo by se říct, celý ten statistický formulář, ale budou se generovat jenom ta data, která produkuje ten knihovní systém, to znamená výpůjčky čtenáře, mezi a tak dále a tak dále. A ta ekonomická data, nevíme, některé takhle víme, že třeba jedna firma, která spravuje v České republice Kohu, tak už v tom systému bude mít úplný statistický
formulář všech těch ekonomických dat, personálních dat a tak dále. Takže ta knihovna si to tam bude moci vyplnit. Jednak budou ty data, které generuje ten systém, pak si tam doplní ty data ekonomická, případně ta personální, a může to automaticky odeslat do NIPOS. Takže druhá etapa 26 a snad v roce 27 nebo později NIPOS bude mít k dispozici to API připojení a předpokládáme teda, že v každý knihovní systém bude mít k dispozici úplný statistický formulář a vlastně si to ten NIPOS z těch knihoven stáhne a nebude nutné dělat nějaké sbírací procedury. Tak to je asi všecko, co jsem vám chtěl dneska sdělit. Tady je jenom takový harmonogram, jak by ta změna té statistiky se měla připravovat. Letos to připravujeme, dohadujeme a v příštím roce bychom chtěli začít. Tak vám děkuji za pozornost. To je všechno, co jsem vám chtěl říci. Omlouvám se, že to bylo dlouhé. A pokud byste měli náhodou nějaké dotazy, tak mi řekněte. A já se pokusím odpovědět. Prosím, jsou nějaké otázky? Nevidím, že by se někdo pýtal. Tak se poděkujem zatím panovi riaditeľovi a budeme pokračovat s prezentací výsledků a vývoje slovenských verejných knižnic. Takže v úvodě by som chcela upozornit na základné zmeny, ku kterým došlo, a sice v rokoch 2021, šťastie aj v roku 2022 boli výsledky knižníc ovplyvnené proti pandemickými opatreniami. Prakticky až rok 2023 sa vraciame do normálneho života, ale zatiaľ konštatujeme, že sa nám nepodarilo dostať na úroveň roku 2019. Pre porovnanie uvádzam aj mediány slovenských a českých knižníc v rokoch 2019 až 2023. Na Slovensku máme 2,3 desatiny verejných knižníc na 10 tisíc obyvateľov. V Čechách je to až 5 verejných knižníc, čo je najviac v Európskej únii. 43 verejných knižníc poskytlo údaje za roky 21 až 23, takže prepáčte, mali jsme menší technický problém. Ďakujem za pomoc. No, takže ako som spomenula, na Slovensku máme 2,3 verejných knižníc na 10 tisíc obyvateľov, v Čechách je to 5 verejných knižníc, ale je to najviac v Európskej únii. Dúfame, že na Slovensku dôjde k zvratu a nebude prebiehať ďalší pokles. Ukážeme si na vývojových grafoch, ako sa tá situácia zhoršuje. V tomto roku sa do projektu zapojilo 72 verejných knižníc. Ako mnohí z vás, ktorí ste dlhšie v projekte, viete, že sme poprvýkrát uzavreli zmluvu s Národnou knihovnou v roku 2015 a od tohto roku pokračujeme na základe novej zmluvy. Benchmarking knižníc môže dať na základe niekoľkých štatistických a doplňujúcich údajov rýchle a prehľadné odpovede na otázky, aký je stav našej knižnice. Najprv musíme analyzovať vlastnú knižnicu. Ide o 45 prepočtových indikátorov, 14 o podmienkach pre činnosť, 20 o používateľoch a službách, 11 o financovaní a efektívnosti. Ďalej zistujeme, aký je stav iných knižníc. Vyberáme si vhodnú knižnicu na porovnávanie, najmä na základe rozdelenia do kategórií knižníc podľa počtu obyvateľov v sídlach knižníc a podľa informácií, ktoré máme o kultúrnom zázemí a
vzdělávacích inštitucích v príslušnom meste. Takže odpovede na túto otázku nám dávajú prepočtové údaje na obyvateľov, zamestnancov, používateľov a návštevníkov. Potom porovnávame, ktorá knižnica jedna je lepšia, od koho sa máme učiť, a to nám môžu ukázať porovnávacie grafy. A potom nadväzujeme kontakty a zistujeme, ako to v knižnici robia, čím sa môžeme inšpirovať. Porovnávame sa s maximálnymi prepočtovými hodnotami, čítame doplňujúce údaje a iné a vedieme internú a externú komunikáciu. Zamestnanci musia súhlasiť a byť súčasťou zmien, ktoré budú prebiehať v knižnici, a takisto kontaktujeme zamestnancov knižnice, od ktorej sa potrebujeme inšpirovať. Potom prebieha ďalší proces, keď zistujeme, či sa zmenila naša knižnica k lepšiemu. To nám ukazujú trendové grafy, ale tento proces prebieha sústavne dookola, je to systematický proces. Tak ukážeme si, ako prebieha vývoj slovenských verejných knižníc od roku 2006, kedy sme prešli v spolupráci s odborom informatiky Ministerstva kultúry na online štatistický formulár o knižniciach ako prvých inštitúciách v rezorte kultúry, čo bolo pomerne náročné v prvom období. Zaznamenali sme pokles od roku 2006 o 980 fungujúcich verejných knižníc, ale v poslednom roku 2023, čo bolo predtým ovplyvnené aj tou situáciou, niektoré knižnice mohli obnoviť svoju činnosť počas protipandemických opatrení, boli zavreté a služby neposkytovali, a za rok 2023 teda máme 1251 fungujúcich verejných knižníc. Ukážeme si vývoj niektorých základných ukazovateľov od roku 2015. Počet knižničných jednotiek vo fondoch verejných knižníc, ako nám klesol prírastok knižničných jednotiek získavaných kúpov, keďže boli knižnice veľkú časť roka 20 a 21 zatvorené. V roku 21 sa zameriavali na revízie a doplňovanie fondov. V tom roku mali aj vyššie prírastky, ale v ďalších rokoch opäť dochádza k poklesu prírastkov kúpov. Počty výpožičiek vo verejných knižniciach v roku 2021 boli najnižšie a postupne rastú, avšak zďaleka nedosahujeme úroveň z roku 2019. Počet aktívnych používateľov, tam takisto situácia sa zlepšuje v posledných dvoch rokoch, ale situáciu z roku 2019 sa nám zatiaľ nepodarilo dosiahnuť. A tu sú počty podujatí realizovaných knižnicami. Tu zaznamenávame veľký nárast, ale od roku 2020 došlo aj k zmene uvádzania podujatí a ich návštevníkov. Uvádzame online návštevníkov, online podujatia a ich online návštevníkov, pokiaľ sú porovnateľné s prezenčnými. Takže v podstate online podujatia pretrvávajú ďalej ako webináre, takže tie sme ponechali v štatistickom zisťovaní. Počet návštevníkov knižníc, tu máme v porovnaní s rokom 2019 aj online návštevníkov, ale ešte to nie je v takom objeme, ako bol rok 2019.
Môžeme si ukázať aj nejaké údaje po krajoch. Zistila som napríklad podiel používateľov z obyvateľov sídel verejných knižníc. Podľa krajov najlepší bol Bratislavský kraj a Prešovský. A podľa typu verejných knižníc najviac to boli teda Mestská knižnica v Bratislave, ale tam berieme do úvahy len počet obyvateľov Starého mesta. Ale ďalej nasledujú regionálne knižnice Žilinského kraja, Prešovského kraja. No a najnižšie hodnoty mali v Košickom a v Trenčianskom kraji. Výpožičky knižníc, najväčšie hodnoty v rámci krajov získali knižnice Banskobystrického kraja. V Žilinskom kraji opäť regionálne knižnice dosiahli najvyššie hodnoty. 7,6 podujatia na 1000 obyvateľov sídla knižnice. Najviac ich realizovali v Prešovskom kraji, opäť najviac regionálne knižnice Žilinského kraja, nasledovali regionálne Prešovského kraja. Počet návštev na jedného obyvateľa najviac v Trnavskom kraji, ale oni vykazujú aj vysoké počty online návštevníkov. Nasledovali návštevníci Prešovského kraja a Žilinského kraja. Z krajských knižníc zaznamenali najviac návštevníkov knižnici Juraja Fandryho v Trnave. A nasledovali Trenčín a krajská knižnica Pavla Orcega Hriezusova v Prešove. Náklady na knižnicu na jedného obyvateľa sídla knižnice najvyššie boli v Trnavskom kraji a v Prešovskom, pričom najvyššie mala Mestská knižnica v Bratislave, nasledovali regionálne knižnice Trnavského kraja, krajská knižnica Ľudovita Štúra vo Zvolenie a verejná knižnica Michala Rešetku v Trenčíne. Náklady na nákup knižničného fondu. Tu vidíme veľké rozdiely medzi jednotlivými typmi knižníc. Obecné knižnice sú na tom veľmi zlé, len 18 centov napríklad na obyvateľa. V obecných neprofesionalizovaných knižniciach Košického kraja, celkovo Košický kraj dosiahol len 39 centov na obyvateľa Košického kraja. Najvyššiu hodnotu dosiahli v Trnavskom kraji 64 centov, ale v rámci krajských knižníc najviac dlhodobo dávajú vyššie náklady na nákup knižničného fondu vo verejnej knižnici Michala Rešetku v Trenčíne. Potom nasleduje Malokarpatská knižnica v Pezinku v rámci krajských knižníc. Z regionálnych knižníc je to Mestská knižnica v Bratislave. Nasledujú regionálne knižnice Trnavského kraja. Pri mestských knižniciach opäť sú to mestské knižnice v Bratislavskom kraji a v Trenčianskom kraji s najvyššími hodnotami. A ešte príjmy, ktoré sa podarilo získať z Fondu na podporu umenia na jedného obyvateľa sídla knižnice. Najlepšie to bolo v rámci Banskobystrického kraja a zvlášť v krajskej knižnici. Rovnako aj regionálne knižnice Banskobystrického a
mestské knižnice, takže zrejme tam. Ale vlastne dlhodobo, odkedy pracujem v metodike, tak v Banskobystrickom kraji bola vždy veľmi silná metodika, zrejme pomáhajú intenzívne mestským a obecným knižniciam získavanie finančných prostriedkov. A teraz sa pozrieme na najvyššie dosiahnuté hodnoty knižnicami Slovenskej republiky v prepočtových údajoch, pretože často prechádzam len podľa jednotlivých typov a potom aj prehliadneme, ktoré knižnice vlastne dosahujú najvyššie hodnoty. Tu máme objem knižničného fondu. Najvyšší na počet obyvateľov je v Kremnici. Budem hovoriť len sídla knižníc, aby som bola stručnejšia. Vo Svidníku, kde je aj bibliobus, v Spiskej Starej Vsi, čo je malé mesto s nízkym počtom obyvateľov, v obci Divín, v Omšení, v Tisovci, v Uči. A ďalej máme prírastky knižničného fondu na počet obyvateľov. Najväčšie mali v Levoči, v Ružomberku, vo verejnej knižnici Jana Bokácia v Košiciach. Niektoré knižnice mi neposkytli písomné potvrdenie vyhlásenia o súhlase so zverejnením údajov, preto som ich z týchto prehľadov aj vynechala, napríklad knižnica pre mládež a knižnica v Komárne. Z tých väčších neposkytli súhlasy, preto nemôžu figurovať ani v týchto prehľadoch. Banská Bystrica mala vysoké prírastky na počet obyvateľov z mestských Krompachy, krajská v Pezinku, regionálna v Prievidzi. Ďalej máme prírastky knižničného fondu. Ide o prírastky kúpov, to je opäť Kemnica, Levoča, Svidník, Trenčín, Galanta, Veľký Krtíš. Ďalej máme plochy knižníc. Veľká knižnica je v malom meste Spiska Stará Ves, ďalej v regionálnej knižnici v Kremnici, v regionálnej v Čadci, vo Svidníku, v Martine, ale Martin už nedosahuje štandard, ale na slovenské pomery je to veľmi pekná plocha, 55 metrov štvorcových, štandard je 60 metrov štvorcových, ale máme len ojedinelé knižnice, ktoré ho dosahujú. No a prehľad ďalších knižníc, ako to vyzerá s plochou Bardejov 40 metrov štvorcových. Ďalej máme počet zamestnancov na 1000 obyvateľov. Opäť najvyššie hodnoty vychádzajú pre Kremnicu, Svidník, Veľký Krtíš, Dolný Kubín, Mestskú knižnicu v Bratislave a Sednicu. Vranov nad Topľou realizujú aj veľmi vysoký počet podujatí, takže vyššie úväzky zamestnancov vedú k tomu, že knižnice podávajú aj vyššie výkony. Majú viac možností kvalitnejšie sa venovať používateľom. Ďalej máme počty prevádzkových hodín. Najviac majú v Trenčine, kde majú aj vyššie počty úväzkov zamestnancov. Čadca, krajská knižnica v Žiline, mestská knižnica v Bratislave, regionálna v Michalovciach, krajská v Trnave, regionálna v Martine, krajská v Nitre, krajská vo Zvolene. 52 hodín a Trenčín až 62. Ďalej, registrovaní používatelia, percento
registrovaných používateľov, z obyvateľov. Najvyššie hodnoty dosahuje. Teraz hovorím o hodnotách, ktoré dosahujú v prepočtových údajoch všetky knižnice, bez ohľadu na to, či ide o knižnicu krajského, regionálneho mesta alebo obce. Takže najviac majú v Čadci, v Kremnici, vo Svitníku, vo Vranove nad Topľou, v Starej Ľubovni, v Dolnom Kubíne. Podiel registrovaných detí do 15 rokov v Mestskej knižnici v Želiezovciach to je až 80%. 67,6 v Mestskej knižnici v Byči, vysoký podiel je v regionálnej knižnici vo Vranove nad Topľou, 67%, aj vo Svitníku, kde registrujú aj deti zo satelitných obcí, po ktorých jazdí Bibliobus, Kremnica, malé regionálne mesto, ktoré má Galanta 63%, Čadca 60%. Počet návštev na jedného obyvateľa opäť najviac Kremnica, Dolný Kubín, Veľký Krtiš, Svidník, Čadca, Trnava. Opakujú sa nám jednotlivé knižnice. Stará Ľubovňa dosahuje veľmi vysoké výkony. Vranov nad Topľou, Rimavská Sobota, Mestská knižnica v Bratislave, Galanta, Krajská knižnica v Prešove, krajská v Trenčíne, mestská v Sliači, mestská v Kysuckom Novom meste, regionálna v Spiskej Novej Vsi a v Dunajskej Strede a v Liptovskom Mikuláši. Obrat knižničného fondu najvyšší dosiahli až 4,2 v Záhorskej knižnici v Senici, nasleduje Krajská knižnica v Prešove, ale tam značnú časť knižničného fondu vyradili, takže aj vďaka tomu sa obrat následne zvyšuje. V Liptovskom Mikuláši majú vysoký obrat 3,1, vo Veľkom Krtiši 2,8, v Rimavskej Sobote 2,6, v Mestskej knižnici v Kysuckom Novom meste 2,3. Nasledujú realizované vzdelávacie kultúrno-spoločenské podujatia. Najviac ich mali v Kremnici, v regionálnych knižniciach. Kremnica, Dolný Kubín, Mestskej knižnici Svit, v regionálnej vo Veľkom Krtiši, v Mestskej v Krompachoch, v regionálnej Čadci. A ďalšie. Levoča, Rimavská Sobota, Stará Ľubovňa, Svidník, Vranov, Tisovec, Mestská knižnica, Kysucké Nové mesto, regionálne Levice, Humenné, Rožňava, Senica, Lučenec, Poprad a Mestská Liptovský Hrádok. Počet MVSiek najvyšší na počet používateľov mali v obecnej knižnici v Mani, ďalej v Mestskej knižnici v Tisovci, v regionálnej v Rožňave, v Mestskej v Revúci, v Mestskej Sliači, Byči a Spiskej Belej. Veľmi si ceníme, že sa v knižniciach čoraz viacej využíva aj medziknižničná výpožičná služba, pokiaľ nie sú dostatočne obnovované knižničné fondy. Celkové výdavky na knižnice najvyššie mali v regionálnej knižnici v Kremnici, Svidníku aj kvôli Bibliobusu, vo Veľkom Krtiši, v Mestskej knižnici, to je typ regionálnej knižnice v Bratislave, tiež v regionálnej v Galante, v Senici. Kremnica má až 65,6 na obyvateľa, teda eur na obyvateľa. Vo Vranove, v Dolnom Kubíne, v Starej Ľubovni, v Rimavskej Sobote a tak ďalej. Ak
to bude niekoho zaujímať, tak si potom môžete detailne pozrieť v prezentácii. Investičné výdavky, to znamená výdavky na výstavbu a rekonštrukciu knižníc, najvyššie mali vo Vranove na Topľou v Hornozemplínskej knižnici až 63 400 eur na 1000 obyvateľov. Nasledovala krajská knižnica v Prešove, to znamená, ten Prešovský kraj, zriadovateľ sa zameral v minulom roku na výstavbu a rekonštrukciu knižníc s vysokými čiastkami. Podstatne menej má Mestská knižnica v Banovciach nad Bebravou 14 tisíc, Mestská knižnica v Revúcej 7 tisíc na 1000 obyvateľov, regionálna v Humennom, takisto Prešovský kraj 6 400, Bezinok krajská knižnica 6 300, Mestská knižnica v Bratislave, regionálna 4 700. Náklady na nákup knižničného fondu tie mali na jedného obyvateľa najvyššie opäť v Kremnici, nasledoval Svidník, Trenčín. V Kremnici to bolo až 3,3 eurá, vo Svidníku 2,3, v Trenčíne 2,1, v Bratislave 2,1, v Senici 2 eurá, v Levoči takisto 2 eurá, Levoča je tiež v Prešovskom kraji. No a nasledovali Veľký Krtiš, Galanta, Spiska Stará Ves, kde bolo tiež euro 60, aj keď tam získavajú peniaze hlavne s grantov a vlastnými príjmami. Ďalej Vranov nad Topľou euro 50, Buča euro 40, Tisovec euro 30, Pezinok euro 30 na obyvateľa, Dolný Kubín, Žilinský kraj euro 20, Lučenec, Banskobystrický kraj euro 20, Sliač, Prešovský kraj, nie, Banskobystrický kraj, pardon, som si zo svitom. Euro 20, Banskobystrický kraj, Prievidza, Trenčiansky kraj euro 20, Stará Ľubovňa, Prešovský euro 20, Staromestská knižnica v Bratislave euro 10. Takže to boli veľmi dobré hodnoty ešte na nákup knižničného fondu a situácia v ďalších mestách, ktoré dosiahli ešte relatívne dobré hodnoty na priemery Slovenskej republiky. Tu je ukážka z Kremnice, ako sa vyvíjajú náklady na nákup knižničného fondu. Vidíme, že nie sú tie hodnoty vyrovnané, dochádza k veľkým rozdielom v jednotlivých rokoch. Tu máme percento získaných finančných prostriedkov z grantov a najviac sa podarilo získať v Revúcej z celkových prevádzkových nákladov. V Mestskej knižnici v Revúcej, v Detve, v Krajskej knižnici vo Zvolene, v obecnej v Mani, v regionálnej knižnici v Dolnom Kubine, v mestskej v Sliači a v staromestskej v Bratislave. Ďalšie knižnice, ktoré získali vysoké percento finančných prostriedkov z celkových prevádzkových nákladov na svoju činnosť z grantov. A percenta vlastných príjmov, najvyššie percento vlastných príjmov z celkových prevádzkových nákladov dosiahli v Turčianskej knižnici v Martine až 7,6%, v Krajskej knižnici v Žiline 6,3%, rovnako vo Veľkom Krtiši, v Krajskej knižnici v Prešove 5,9%. A ďalšie knižnice, ktoré získali vyššie podiely z prevádzkových nákladov z vlastných príjmov. A ďalej máme vyhodnotenie vývoja regionálnych knižníc s krajskou pôsobnosťou.
No, to máme stav objemu knižničných fondov na 1000 obyvateľov a medián slovenský v porovnaní s českým. České knižnice majú podstatne väčšie knižničné fondy. Nasleduje percento doplňovania knižničných fondov, to je vyššie medián je vyšší pri slovenských verejných knižniciach, pretože majú menšie objemy, ale vidíme, že len v niektorých krajských knižniciach sa podarilo získať viac. V Nitre dochádza v posledných rokoch k sústavnému nárastu obnovy knižničného fondu. A v Pezinku tiež v poslednom roku sa zrýchlila obnova fondu. Prírastky na 1000 obyvateľov, tie sú podstatne vyššie. V českých knižniciach medián je podstatne vyšší ako pri slovenských knižniciach. A keďže ide o prepočty na počet obyvateľov, tak veľmi nízke hodnoty dlhodobo má verejná knižnica Jana Bokácia, ale treba zohľadniť, že je tam aj knižnica pre mládež, mestská knižnica, ktorá má hustú sieť pobočiek na základných školách a jednotlivých sídliskách, takže celé mesto prakticky má hustú sieť verejných knižníc, ktoré si navzájom konkurujú. Okrem toho je tam vedecká knižnica, akademické knižnice, špeciálne knižnice. Takže knižnice sa navzájom ovplyvňujú. Plocha knižníc, opäť vidíme, že český medián je podstatne väčší ako medián slovenských knižníc. Počet zamestnancov na 1000 obyvateľov, aj tu je medián českých knižníc vyšší na 1000 obyvateľov, najviac v rámci slovenských knižníc je to v Malokarpatskej knižnici v Pezinku. Ďalej máme. Neviem, toto by som potrebovala odstrániť. Tak toto bude lepšie. Či teraz som Nie, to zrušila? nie, máte to. Mám. Nie, máte to. Úväzky na 1000 registrovaných používateľov. Tam je opäť medián českých knižníc vyšší ako pri slovenských knižniciach. Celkovo sú slovenské knižnice personálne poddimenzované a počet zamestnancov sa skôr znižuje ako zvyšuje. Prevádzkové hodiny pre verejnosť, tie už krajské knižnice vyrovnali s českými knižnicami. K veľkému nárastu došlo v Trenčíne, ale v podstate ide o návrat k pôvodným hodnotám spred koronového obdobia. Percento výdavkov na knižnicu, celkových výdavkov zriaďovateľa. Vysoké výdavky mali na Slovensku krajské knižnice v Trnave a Trenčíne, čo ovplyvnilo aj medián slovenských knižníc. Percento registrovaných používateľov z obyvateľov. No a to vidíme, že slovenské krajské knižnice v porovnaní s českým mediánom majú približne o 3,5 % menej. Menší podiel. K nárastu došlo v krajskej knižnici v Žiline, čo si veľmi ceníme, aj v Prešove, pretože v Žiline došlo k odčleneniu 6 pobočiek a vytvoreniu mestskej knižnice, ktorá tiež konkuruje svojimi službami. A tu máme ukážku vývoja percenta používateľov z počtu obyvateľov a priemer za všetky krajské knižnice podľa počtu obyvateľov v ich sídlach.
Ďalej máme ukážky celkových trendov vývoja počtu obyvateľov, takže vidíme, že zatiaľ úroveň z roku 2019 nedosahujeme a priemer a medián v posledných 2 rokoch je pomerne stabilný, ale zatiaľ sme nezaznamenali návrat. Za jednotlivé krajské knižnice je tu ukážka údajov o počte registrovaných. V Malokarpatskej knižnici v Pezinku došlo v minulom roku k poklesu. Vo Zvolenie je takisto kolísajúca situácia kvôli rekonštrukciám. Ďalej máme krajskú knižnicu v Trenčíne a tam zaznamenávame postupný nárast v posledných 2 rokoch, ale nie sme na hranici hodnot z roku 2019. Podobne Trnava, tam došlo tiež v poslednom roku k poklesu podielu používateľov. Nitra má v posledných 2 rokoch vyrovnané hodnoty a už sa priblížila k úrovni z roku 2019. Krajská knižnica v Žiline posledné 2 roky sústavný nárast podielu používateľov. V krajskej knižnice v Prešove takisto, ale ešte je značný rozdiel v porovnaní s rokom 2019. V Košiciach už takmer dosiahli hodnotu z roku 2019 a hodnoty za posledné 2 roky v podiele používateľov sú stabilné. Percento registrovaných detí v meste, tu dlhodobo slovenské krajské knižnice dosahujú vyšší medián, o niečo vyšší, o 3% ako české knižnice a pri porovnaní trendov vidíme, že tie hodnoty ešte nedosahujú v posledných 2 rokoch hodnoty z roka 2019. Opäť, ak si vezmeme jednotlivé krajské knižnice, pokles Pezinku v minulom roku aj vo Zvolenie kvôli rekonštrukcii, nárast v Trenčíne, tu už dokonca presiahli rok 2019 v podiele registrovaných detí z detí v meste. Trnava má stabilnú úroveň a veľmi dobré hodnoty porovnateľné s rokom 2019. Nitra presiahla úroveň z roku 2019 v posledných 2 rokoch. Žilina zaznamenáva postupný nárast, ale rok 2019 zrejme nemôže dosiahnuť kvôli konkurencii Mestskej knižnice. Prešov takisto posledné 2 roky výrazný nárast podielu registrovaných detí a dosiahli úroveň z roku 2019. V Košiciach dosiahli tiež veľmi dobrú úroveň, presiahli úroveň z roku 2019. Takže vidíme, že ten vývoj zrejme bol ovplyvnený v niektorých knižniciach rekonštrukciami a dochádza k výraznému zlepšeniu hodnot. Zrejme sa nám podarí vrátiť na úroveň z roku 2019, aspoň v tých najväčších knižniciach, ako sú krajské, regionálne, niektoré mestské. Návštevy na obyvateľa. Medián Českej republiky je 2,7, na Slovensku 1,8, takže tu máme veľké rezervy. Výrazný náraz zaznamenali v Krajskej v Trnave a v Prešove. Pomerne malá návštevnosť, necelá jedna návšteva na obyvateľa bola v Bokáciovej v Košiciach. Celkové trendy
v počte návštev na jedného obyvateľa. Vidíme postupný nárast v posledných rokoch, ale zďaleka nie na úrovni roku 2019. Absenčné výpožičky na obyvateľa, tu opäť vidíme veľký rozdiel medzi mediánom českých knižníc a hodnoty v posledných 2 rokoch rastú. Slovenský medián naopak klesá. 4 roky klesá absenčné výpožičky na obyvateľa. Výpožičky na registrovaného používateľa, aj tu máme pokles posledné 2 roky. A český medián dosahuje vyššie hodnoty. Využívanie medziknižničnej výpožičnej služby na 100 používateľov. Tu sme presiahli medián, ale vďaka veľmi intenzívnemu využívaniu tejto služby vo verejnej knižnici Michala Rešetku v Trenčíne. Obrat knižničného fondu mali najvyšší až 3,8 v krajskej knižnici v Prešove, takže aj medián slovenských knižnic bol vyšší, ale v Čechách sú veľmi veľké fondy krajských knižnic, takže ten medián je nižší. Bezidok mal tiež vysoký. Krajská knižnica v Žiline mala vysoký obrat kvôli tomu, že od nich sa veľká časť knižničného fondu odčlenila do Mestskej knižnice v Žiline. Realizácia podujatí, najviac ich mali vo Zvolene, nasleduje Trnava. Avšak nedosahujeme ešte úroveň mediánu. V posledných 2 rokoch sme zaznamenali výrazný nárast v realizácii podujatí, ale český medián ešte stále nedosahujeme. Celkové trendy v realizácii podujatí krajské knižnice presiahli úroveň z roku 2019. V poslednom roku. Celkové prevádzkové náklady na jedného obyvateľa na knižnicu, a tu vidíme veľký rozdiel medzi českými, krajskými a slovenskými knižnicami o 10 eur. Najvyššie mali v krajskej knižnici vo Zvolene, nasledovala krajská v Trenčíne a v Pezinku. Najnižšie na jedného obyvateľa sú v Bokáciovej knižnici v Košiciach. Náklady na nákup knižničného fondu, opäť veľký rozdiel medzi českým a slovenským mediánom. V Čechách to bolo 2,2 eura, na Slovensku len 70 centov. Najviac investovali do nákupu v krajskej knižnici v Trenčíne 2 eura 14 centov. Nasledovala Malokarpatská knižnica v Pezinku euro 27. Kým v Čechách dochádza v posledných rokoch k sústavnému nárastu, v krajských knižniciach na Slovensku v posledných 2 rokoch je to v priemere pokles. Percento nákladov na nákup knižničného fondu z celkových prevádzkových nákladov na Slovensku to bolo v krajských knižniciach 5%, v Čechách 7,5%. Náklady na nákup knižničného fondu, celkové trendy, medián už v podstate aj priemer, aj medián presahuje v krajských knižniciach úroveň z roku 2019. Percento nákladov na nákup fondu z celkových prevádzkových nákladov, ten a máme v posledných 2 rokoch nižší, ako bol v roku 2021, kedy sa zameriavali knižnice na akvizíciu a revízie fondov. Knižnice v sídlach na 40 tisíc obyvateľov. Tu máme mediány pomerne vyrovnané v objemu knižničného fondu. Najvyššie
fondy má dlhodobo Mestská knižnica v Bratislave a nasleduje po nej Staromestská knižnica, potom regionálna knižnica v Poprade, Turčianska knižnica v Martine, regionálna knižnica v Prievidzi, v Banskej Bystrici, opäť v prepočtoch na 1000 obyvateľov, pri knižnici pre mládež mesta Košice neuvádzam údaje za posledný rok, pretože som nezískala súhlas s publikovaním údajov. Percento obnovy knižničného fondu. Opäť vidíme rozdiel aj pri tejto skupine knižníc medzi mediánom slovenských a českých knižníc, kde českých je to 4,3%, slovenských 2,8%. Zo slovenských knižníc najvyššie percento obnovy dosiahli v regionálnej knižnici v Banskej Bystrici, v Martine a v Prievidzi ponad 4%. Prírastky knižničných jednotiek na 1000 obyvateľov. Opäť máme nižší medián ako české knižnice a najvyššie hodnoty dosiahli v Mestskej knižnici v Bratislave, najnižšie v Martine na 1000 obyvateľov. Plocha knižnice na 1000 obyvateľov. Opäť medián slovenských knižnic je nižší, ale v tomto prípade len o 3 metre štvorcové. 25 majú slovenské knižnice, došlo k miernemu nárastu vďaka regionálnej knižnici v Banskej Bystrici. Najväčšiu plochu v rámci slovenských knižnic mali v Turčianskej knižnici v Martine 55 metrov štvorcových, čo sa už približuje k štandardu. Zamestnanci na 1000 obyvateľ, opäť vidíme, že slovenské knižnice majú o niečo nižší podiel zamestnancov na 1000 obyvateľ ako české. Najvyšší počet zamestnancov má Mestská knižnica v Bratislave. V porovnaní s ňou regionálna knižnica v Banskej Bystrici mala tretinu zamestnancov na 1000 obyvateľov. Prevádzkové hodiny za týždeň. Slovenské knižnice majú už stabilne 49 hodín, ale máme výnimky. Mestská knižnica v Bratislave až 55 hodín. V Martine 54, v Poprade 52. Najmenej má Banská Bystrica len 45 hodín. Percento výdavkov, celkových výdavkov zriadovateľa, medián v porovnaní s českým opäť predstavuje len asi štvrtinu nákladov na knižnice, ale výrazne presahuje priemer slovenských knižníc, Staromestská knižnica v Bratislave až 1,5%. Percento registrovaných používateľov z obyvateľov tu máme približne rovnaké hodnoty dosiahnuté v mediánoch, ale najvyššie hodnoty dosiahla Mestská knižnica v Bratislave až 16,7%. Najnižšie percento regionálna knižnica v Prievidzi 6,5%. Deti do 15 rokov, tu sme presiahli medián českých knižníc, mali sme až 32,4%. A v Čechách to bolo 22,8%. Najvyšší podiel registrovaných detí mali v regionálnej knižnici v Poprade 38,9% a v regionálnej knižnici v Banskej Bystrici, kde posledné 2 roky zaznamenali výrazný nárast 35,3%. Návštevy na jedného obyvateľa, o niečo nižší medián dosahujeme ako české knižnice,
tejto kategórii knižníc opäť najvyššie hodnoty Mestská knižnica v Bratislave a nasleduje regionálna knižnica v Poprade. Výpožičky na obyvateľa, tu máme tiež nižší medián ako české knižnice, ktoré majú 2,6 výpožičiek na obyvateľa, slovenské 1,9. Najviac výpožičiek na obyvateľa mali mestské knižnice v Bratislave, najmenej v regionálnej v Banskej Bystrici. Obrat knižničného fondu opäť najvyšší v Turčianskej knižnici v Martine a v Banskej Bystrici. A najnižší bol v Staromestskej knižnici a tam je zase väčší fond na počet obyvateľov, takže to ovplyvňuje potom aj hodnoty obratu fondu. Počet realizovaných podujatí, najviac ich realizovali na 1000 obyvateľov v regionálnej knižnici v Poprade, 18,5%. Potom nasleduje Martin 13,4%, Banská Bystrica 12,1%, ale medián máme o niečo nižší ako české knižnice, ale v posledných rokoch obe skupiny zaznamenali výrazný nárast v počte realizovaných podujatí. Celkové prevádzkové náklady na obyvateľa. Opäť medián máme výrazne nižší ako české knižnice, ale hodnoty slovenských knižníc ovplyvňuje lepšie financovaná mestská knižnica v Bratislave, ktorá je financovaná mestom na rozdiel od iných regionálnych knižníc, ktoré sú financované samosprávami, teda vyššími územnými celkami. Náklady na nákup knižničného fondu na obyvateľa, a tu vidíme výrazný rozdiel medián českých knižníc euro 20 a slovenský medián 60 centov. Pritom najviac dosahuje opäť mestská knižnica v Bratislave 2,10 eur. Nasleduje regionálna knižnica v Prievidzi euro 20, staromestská knižnica euro 10. Najmenej mali v Banskej Bystrici 55 centov na obyvateľa. Ďalej sú to knižnice v sídlach s počtom obyvateľov 20 až 40 tisíc, ale tu už nepôjdem do takých podrobností. Ak budete mať záujem, tak si môžete grafy pozrieť. Percento registrovaných používateľov z počtu obyvateľov, opäť medián o 3% nižší ako v českých knižniciach. Najvyššie hodnoty dosahuje regionálna knižnica v Čadci až 24%, nasleduje regionálna knižnica vo Vranove 21%. A naopak sú tu aj mestské knižnice, takže napríklad v Partizánskom 6,6%, ale napríklad regionálna knižnica v Spišskej Novej Vsi a v Dunajskej Strede len 7,1% a v Považskej Bystrici 7,9% registrovaných detí v meste. Najvyššiu hodnotu dosiahli vo Vranove až 67,4% a 60% v Čadci. Tu sme dosiahli vyšší medián ako české knižnice až o 5%. Počet realizovaných podujatí, no a tu vidíme rozdiel medzi českými a slovenskými knižnicami až o 6%. Najviac podujatí na 1000 obyvateľov realizovali v Čadci 27,2. Ďalej je to Rimavská Sobota 27.
najmenej mestská knižnica v Šali, Partizánske 8,1, ale ešte sa vrátim k tým najlepším. Levice 21,3 a rovnako aj Lumene 21,3. To je vysoký podiel realizovaných podujatí. Náklady na nákup knižničných fondov, veľký rozdiel v mediánoch medzi českými a slovenskými knižnicami. České euro 62, slovenské 75 centov. Najvyššie hodnoty zo slovenských knižníc, regionálna knižnica vo Vranove, euro 53, nasleduje Lučenec, euro 20 centov a Trebišov, euro a Ružomberok, euro 0,4 centy. Knižnice v sídle s počtom 10 až 20 tisíc obyvateľov. A tu sú jednotlivé hodnoty, kde si môžeme pozrieť, ktoré knižnice majú najväčší objem knižničného fondu, kde dochádza k obnove knižničného fondu. Objem prírastkov knižničného fondu, ten mali najvyšší v Galante, v Levoči a vo Veľkom Krtíši na počet obyvateľov. Počet zamestnancov na 1000 obyvateľov najviac mali vo Veľkom Krtíši, v Senici, v Rožňave a v Galante. Plocha knižnice, no ale tu sú veľmi nízke hodnoty, 40 metrov štvorcových presiahli len v Starej Dubovni. Počet registrovaných čitateľov, najvyššie hodnoty dosiahli v Dolnom Kubíne a v Galante. A tu máme a v Starej Dubovni. Treba si vždy farebne zosúladiť príslušný graf s knižnicou, lebo ľahko sa môžeme pomýliť. Registrovaní používatelia do 15 rokov, najviac ich majú v Galante. Návštevy na jedného obyvateľa najviac vychádzajú vo veľkom nie, v Dolnom Kubíne a nasleduje Veľký Krtíš. Výpožičky na registrovaného čitateľa, tých mali najviac Senici a vo Veľkom Krtíši. Obrat knižničného fondu je najvyšší v Senici. Počet podujatí realizovali najviac vo Veľkom Krtíši na 1000 obyvateľov. Nie, pardon, prvý je Dolný Kubín. Dolný Kubín, nenápadná farba grafu. Celkové prevádzkové náklady mali najvyššie vo Veľkom Krtíši, v Galante a v Senici. Náklady na nákup knižničného fondu mali najvyššie v Senici, v Levoči, v Galante. A ďalšia skupina knižníc, objem knižničného fondu najväčší v Zlatých Moravciach, v Mestskej knižnice v Zlatých Moravciach. Plocha knižnice takisto v Zlatých Moravciach, ale ide len o 40 metrov štvorcových. Najmenšiu plochu mali v Žiari nad Hronom. Žiari len 13,3 metre štvorcové pre mestskú knižnicu je veľmi nízka hodnota. Podiel registrovaných používateľov najvyššie hodnoty dosiahli v Piči, najnižšie v Detve. Registrovaní používateľia do 15 rokov, opäť najvyššie hodnoty v Biči, to je mestská knižnica, ponad 60 %.
opět najnižšie hodnoty, Mestské knižnice Revúca a Detva. Obrat knižničného fondu mali najvyšší v Žiari nad nie, pardon, v Banovciach nad Bebravou až dve jednotky dosiahli, v Žiari nad Hronom približne 1,6. Počet realizovaných podujatí najviac v Zlatých Moravciach realizovali, najmenej v Detve na 1000 obyvateľov. Celkové prevádzkové náklady na knižnicu mali najvyššie v Byči a v Revúcej, najnižšie v Detve. Náklady na nákup knižničného fondu mali najvyššie v Byči a v Sabinove, najnižšie v Detve. Odporúčania k ďalšej práci v benchmarkingu. Navrhovala by som spracovanie a zverejnenie agregovaných údajov aj za knižnice Slovenskej republiky, účastníkov projektu Benchmarking knižnic pre anonymných používateľov. Ďalej zvýšiť počet zapojených do projektu mestských, prípadne aj väčších obecných knižníc. Naďalej propagovať projekt a pravidelne spracovávať analýzy údajov knižníc, ktorí poskytli súhlas s publikovaním svojich údajov a v rámci nejakého zlepšenia služieb obecných knižníc, posúdiť efektívnosť a realizovať zavedenie výmenných knižničných fondov pre obecné knižnice, prípadne aj bibliobusov v rámci niektorých regiónov. A ďakujem vám za pozornosť. Prosím, ak máte nejaké otázky, aby ste sa prihlásili, prípadne mailami, ešte budeme riešiť nejaké veci, ktoré vás zaujímajú. Prezentácie zverejníme, ak by ste si chceli niečo podrobnejšie pozrieť, porovnať. Ďakujem vám všetkým za záujem o benchmarking a tým, ktorí zvažujú zapojenie sa do projektu, tak pripomínam, že formulár na benchmarking vyplňame, až keď už máte svoje údaje spracované, to znamená, poskytli ste ich zriadovateľom, vyplnili ste online štatistický formulár v rámci štátneho štatistického zisťovania, takže vyplnenie formulára na benchmarking by už mala byť pre vás hračka a tie doplňujúce údaje, ktoré neviete vyplniť, môžete vyplniť hoci kedy neskôr, keď si nájdete čas, premyslite, čo by ste chceli uviesť ako informáciu pre ostatné knižnice. Takže naozaj vyplnenie štatistických údajov, ktoré sa od vás vyžadujú, nie sú tak komplikované, ako je vyplnenie online formulára na štatistické zisťovanie, kde vás to vyhodí zo systému, ak nevyplňate dostatočne rýchlo a musíte potom vyplňovať od znova. Pri formulári na benchmarking toto nehrozí. Formulár dáte čiastočne vyplnený odoslať a neskôr kedykoľvek sa môžete do formulára vrátiť, doplniť alebo opraviť chybne uvedené údaje. Takže naozaj vyplnenie formulára na benchmarking už je pre vás jednoduchá záležitosť, keďže máte podklady zo spracovaných štatistických formulárov a máte možnosť kedykoľvek sa vrátiť a údaje opraviť. A tiež by som ešte ocenila, ak doplňate aj niektoré svoje údaje z vašej novej knižnice spätne, aby ste si potom mohli zobraziť aj trendové grafy. Ďakujem vám za záujem. Žiadne otázky neprišli, nikto sa nám nehlási. Tak sa s vami lúčim a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Dovidenia najbližšie. Do počutia.